Pan Hůla. Přeji všem hezký den. Já jsem v dopravě pracoval 47 let. A tedy dost dobře nechápu, že zavádíme další funkci asistent přepravy. Proč by to nemohl být průvodčí? Řeknu vám zkušenost z Paříže. To, že jsem šetřil, tak jsem si objednal levný hotel, ale ten byl v senegalské čtvrti. Na koneční metra. Do toho metra nastoupili dva policisti, průvodčí a do příští zastávky zkontrolovali jízdenky. Jsem tam nějakou černou držku vyloučili a tím to bylo hotové. Bylo to bez problémů. Já nevím, nechápu jenom to, proč se jmenuje se asistent přepravy, proč není průvodčí. A zase budeme zavádět další a další věci za tarifu. Nešlo by to promyslet, to je všechno moje připomínka. Jinak se vším souhlasím, tohle je logické řešení, dobré řešení, akorát ten asistent přepravy, to mi jako prostě nesedí jako dopravák.